Petra Krejčí s videonem 29 dobrých bodů, čas 61,91. Nyní startuje Jakub Novotný Spirit, připraví se Milan Soukup Cezar a Markéta Pavlasová Lupino. Já bych prosila paní Štorkánovou, aby se dostavila na věž. Děkuji, paní Štorkánová na věž. Ten Ford jezdí mnohem jako svížnější. Protože jede ten líbí jak svíně, takže to jako nejede. Ale zase, třeba včera jako mokrali jsem podle mě věc. Že to je jedný, že to stáhla a nevěděla jsem. Tady to nevěděla. Takže myslím, že v zimě doma je takhle jako super. Když bude sníh a... Čau. Renatko. Cezárek, víš? Já se podívám, ale jenom Renatko, já mám úplně na připravený věci a... Startuje Milan Soukup Cezar, připraví se Markéta Pavlasová Lupino a Martin Štorka. Dejstr. Jakub Novotný se Spiritem 35 dobrých bodů a čas 64. Startovat bude Jakub Novotný a Spirit startující za sportovní stáj Golem. Připraví se Michaela Rodová, Petra Svobodová a Jimmy Kásová. Výsledek dvojice Spajky a Vladimíra Kozáková 35 dobrých bodů a 66,79 vteřiny. To je čas. Čas byl překročen, takže jeden trestný bod za čas. Maruško. Takže startovat bude Michaela Rodová a Bonkadel, startující za jezdecký klub Tachov. Připraví se Petra Svobodová, Jimmy Kásová a Petra Reslerová. Výsledek dvojice Spirit a Jakub Novotný 36 dobrých bodů a čas 65,33.